Jak pak ty se jmenuješ? Veřenka Bedrnová. A jak ty se jmenuješ? Lojza Kotačka. Alois Kotačka. Tobě se nelíbilo, co kamarád říkal? To není můj kamarád. Co pak proti sobě máte? Prosím! Prosím, on je reakcionář. Reakcionář? A proč? Prosím, on nechce do Pionýra. Nekecej. My ho tam nechcem. Jeho tatínek je reakcionář. A co je to vlastně reakcionář? No, třeba ty. Jak se jmenuješ? Václav Janouch. Co je to reakcionář? Reakcionář? Reakcionář je, když... Nevíš? Tak proč užíváš slov, kterým nerozumíš? Děti, reakcionář je zpátečník. Zpátečník. Pamatujte si. Janouchu, napiš na tabuli slovo zpátečník.